Rozšíření plzeňské 55. mateřské školy Mandlova získalo nominaci na titul Stavba roku Plzeňského kraje 2021 za citlivé a vkusné doplnění původních pavilonů mateřské školy. Bez zbytečných okázalostí a podbízivosti dokázal projekt spojit staré s novým, využít přiměřené architektonické a hmotové řešení a vytvořit tak dětem pomocí přírodních materiálů a jednoduchých tvarů vhodné prostředí pro hry i vzdělávání. Dispoziční řešení je přehledné a barevně úměrné. Součástí kvalitního řešení je rovněž zelená střecha. Vítejte u nás v Eurosoftwaru. Jsme tu s vámi už 25 let a je nám ctí podporovat stavbu roku Plzeňského kraje.